Dominiku, máš za sebou premiéru v Chomutovském Ačku, jak se po ní cítíš? Tak samozřejmě jsem si to neskutečně užil, je škoda, že jsme prohráli, chutná to trošku hořce ta premiéra, ale odrazíme se od toho, co umíme a bude to lepší a lepší. Co podle tebe rozhodlo o tom, že Děčín vyhrál? Myslím si, že poslední třetina, prostě my jsme tam měli strašně moc prostě prostoru k tomu dát góla. Bohužel se tam staly pak dvě takové napitel situace, kdy jsme ty góly dostali a neproměňování šancí, no, si myslím. Co ty, byl jsi nervózní před zápasem? No, nějaká nervozita tam určitě proběhla, ale po první třetině to ze mě spadlo. Co to pro tebe znamená zachytat si za Ačko klubu, kde si hokejově vyrůstal? Řekl bych nejradši konečně, ale konečně jsem si zachytal za Ačko, jsem za to strašně rád, že jsem ten prostor dostal a budu se snažit předvádět co nejlepší výkony do budoucna. No. Jak jsi to čekání prožíval? Už od rána jsem prostě netrpělivý, jsem byl, těšil jsem se strašně.